právě jsme odstartovali výstavu sociální podnikání v Česku a v Evropě. Jak celou akci hodnotíte? Já jsem strašně ráda, že jsem tu mohla být. Úplně to nevypadalo, že to vyjde, ale je to strašně zajímavě uchopeno a hlavně obrovský dík patří paní místopředsedkyni Olze Richterové, která svojí urputností a nadšením dokázala tohle téma do sněmovny opět dostat. Já jsem nebyla poslankyní v minulém volebním období, ale vnímala jsem to jako její téma a dnes je sociální podnikání a tento týden obzvlášť všude, kam se ve sněmovně podíváte, a to je skvělé. Doufejme, že brzy ve sněmovně bude také sociální podnikání v rámci návrhu zákona. Jak vnímáte tu potřebu, aby tady v České republice ten zákon byl? Já díky tomu, co jsem tu zaslechla, jsem zjistila až dnes, že jsme jedni z posledních a to je velká ostuda nás zákonodárců a jsem moc ráda, že je zpracováno, že je připraveno a že už máme v ruce alespoň něco, o čem se můžeme bavit, o čem můžeme diskutovat a dotáhnout to do konce. Doufám, že to nebude trvat déle, než je nezbytně nutné a že to dotáhneme.